Studenti gymnázia vydávají mnoho energie a potřebují ji dobít. Většinou o přestávce spánkem. Ovšem někteří studenti mají jiné metody. Tady máme typický příklad takzvaného dodaný apného. Přecházíme vedle. Tady máme metalistu v typickém metalovém oblečení. Můžete zase směje, neví čemu. Studmy taktéž. Tady máme Martina Bosáka, vlastní úkaz toho, že blbou neapný ještě nevydřel. Jedeme zpátky. Psycho, typický výlev. Tento student stále spí, toho firmu vede a chtěla se ke spánku. Tady máme důkaz, že přírodní katastrofa si nevybírá obětí.